někdo hrát? Pojďte za něj. Někdo musí ten souboj tam jít. Pojď, dělej Štěpí, pojď. Páre, pošuj to za něj. Pojď Štěpáne, domů, pojď ho kůra něj. Bez hlavou, pojď ho, pojď ho, pojď ho. Bude pičková, bude pičková. Výborně Štěpáne. Tak pojď, pojď Štěpí, pojď, dej go. Dej go. Dej go, dalej. Dalej, dej go. Yeah.